Kolik vložek po porodu vlastně budu používat? A mám používat na jedno použití nebo vložky, které mě tam možná v nemocnici nabídnou? Časté a velmi regulérní otázky, protože každá žena, která porodí, bude potřebovat udržovat opravdu úzkostlivou hygienu a v rámci toho potřebujeme vyměňovat vložky, vyměňovat kalhotky a ideálně často sprchovat oblast těch rodidel a možná i oblast nějaké malé jizvičky po nějakém vlastně třeba nástřihu při porodu. Tak jak na to? Já obecně opravdu mám velice ráda vložky i jednorázové kalhotky od společnosti Mamcare a tak, jak máme vlastně vysledováno a vyzkoušeno s našima těhotnýma, tak je ideální koupit 2 balíky. Jak vložek, tak kalhotek, protože vám vyjdou přesně nejenom na období, kdy jsem v nemocnici, ale i na takovou tu základní část, kdy opravdu ta výměna vložek a kalhotek je velmi častá a potřebuju s tím pracovat ideálně momentálně hned, kdy se to děje. Takže 2 vlastně balení jak vložek, tak kalhotek je fajn. Ve chvíli, kdy vám tohle to dojde, tak jste někde ve fázi, kdy si můžete sama říct, mám hodně krvácení, mám už to krvácení mírné, očistky se mi prostě začaly vytvářet a jsou opravdu jakoby velmi málo nebo jsou hodně a tam už se potom můžete orientovat každá maminka podle toho, jak to její tělo reaguje, protože ta rekonvalescence je u každé maminky malinko jiná. To znamená, pokud já vám tady říkám 2 balení vložek, 2 balení jednorázových kalhotek od Mamcare, tak tím myslím opravdu takový ten základ těch prvních 10 dnů, ale v té době už jste dávno doma a trošičku se orientujete, jak to vaše tělo funguje a podle toho se můžete zařídit dál. Často se mě ptáte, jak často sprchovat. Je to otrava, já jsem sotva přišla ze sprchy, jdu čůrat a zase se mám slíkat. Sprchovat po každé toaletě značka Ideál aspoň první 4, 5, 6 dní, než skutečně to největší krvácení odejde. A kor, pokud je tam nějaká prostě jizvička, která se ošetřila po tom porodu, tak je to velice zapotřebí, protože nezapomeňte, že to krvácení a ty očistky po tom porodu jsou vysoce infekční. Je to naprosto v pořádku, že jsou vysoce infekční, protože oni odvádí spoustu vlastně toxínů a zbytků z té dělohy, aby se ta děloha dobře vyčistila. Ale pokud ulpívají v oblasti těch rodidel, mohou vlastně vytvářet určitý předpoklad nějakých problémů, zánětů, potíží, bolestí, svědění, zarudnutí a tak dále. Takže sprcha ideálně po každé toaletě. Tak tady vám dám další tip. Co takhle manuální sprška od Mamcare. Ukazovali jsme si to na jednom videu a tam víme, že je to malá sprška, kterou mohu používat, můžu s ní i někam odjet a mohu ji mít vlastně na každodenní péči a zároveň nemusím se clíkat a jít přímo a celá rovnou do té sprchy. Takže sprchovat se po porodu dlouhodobě, aspoň těch prvních 14 dní, ideálně po každé toaletě výborné, ale nemusím vždycky do sprchy, ale mohu použít právě manuální spršku od firmy Mamcare, která je fantastická. A pak ji použijete na spoustu dalších věcí, můžu vám říct. Takže nebojte se do takových věcí investovat, protože opravdu to, co vám teď tady říkám, máme dlouhodobě vyzkoušené na spoustě maminek a všichni byli spokojení.